Už po 13. se v Praze 5 konal Den neziskových organizací. Ten zaplnil pěší zónu Anděl. Pro ty neziskové organizace je potřeba dělat smysluplné věci. A to, že jim umožníme vystavovat, je důležité. Navíc Anděl, denně jim projde 80 až 100 tisíc lidí, tak pokud ty organizace jsou tady jeden den, tak je tady obrovský kontakt s lidmi. A viděl jsem tady celou řadu zajímavých věcí a potřebných pro lidi. Tamhle na druhé straně je hlídání dětí a tady je hned vedle nás je důležitá věc, poradenství v exekucích. Takže si myslím, že pro občany je to strašně moc důležité a strašně moc prospěšné. Za mě, jelikož jsem sám jako měl co dočinění s neziskovými organizacemi, aktivně jsem se zapojoval, si myslím, že to je oblast, která je hodná podpory. Považuji za velice potřebnou, protože lidé se můžou seznámit, co všechno v této oblasti neziskovky nabízí a získají potřebné informace, aby to mohli třeba využít. Na Andělu se prezentovaly desítky nejrůznorodějších organizací působící v sociální oblasti. My jsme obecně prospěšná společnost Centrum na rovinu a děláme rozvojové projekty v Keni. Takže pomáháme vlastně dětem, aby mohli chodit do školy a máme tam i komunitní centrum, kde dneska tady nabízíme zboží férového obchůdku. Jsem představitel Člověka v tísni. V pražské pobočce děláme sociální práci, děláme vzdělávání dětí, pracujeme s cizincem a s dětma cizinců. Děláme volnočasové aktivity, mentoring, kariérní poradenství. Naše organizace se jmenuje Etincel a vlastně pomáháme lidem s nějakým handicapem najít zaměstnání. Máme síť kaváren, pekárnu vlastní, kde vlastně vzniklo všechno tohle pečivo. U všech neziskových organizací platí to, že potřeba jsou hlavně dobrovolníci a zapojit se může úplně každý. Lukáš Kubát, Televize Praha.